čo sme hotovi, budete mi za chvíľku možnosť sa na ne podívať, pretože dámy sa medzi vami preprojdou. Takže prosím jenom tady každú pomalinkú ukázku. Musím si vydať ďalšiu novú Petru. Já vám teďka ukážu kouřové oči, které určitě zajímají každého z vás, protože ta práce je velice jednoduchá. Je velice jednoduchá a myslím si, že každá žena by měla ovládat kouřové oči. Akorát já jsem si tady přinesl obrůzky, mám trošku špinavou ruku, ale to zvládne. Takže za začátku použijeme samozřejmě make-up, protože make-up je, jak jsem říkal, už to je jedno z nejdůležitějších vlastně na pleť každé ženy. Je potřeba vybírat opravdu takový, aby vám byl pohodlný, aby neměl žádné zbytečné chemikálie, aby hezky zmatoval vaši pleť. Je vlastně vždycky takový jako až lehce nehezký. K kouřovým očím byste měli vždycky používat dva produkty, pokud možno tři, aby zbytečně se neměnila barva. To znamená tuška, nějaký stín a hlavně to o rozmazávání a o práci se štětky nebo s pudrem. Takže my začneme černou tuškou. Teď si vlastně uděláme spodní linku, kterou můžeme si udělat jak vnitřní, tak vnější, podle toho, jak moc výrazné oči chcete. Tuška společně s tím stínem nám vytvoří jakousi jednolitou vrstvu, takže to krásně drží. No a teď vlastně vezmu jenom štětec, nebo prostě můžete i prsty doma. Vlastně vidíte tady úplně dostracená, vlastně rozlíčíme. Tady už se nám začínají ty kouřové oči rýsovat. Já vždycky, když učím nebo dělám semináře pro ženy, tak 80% klientek vždycky má problém se vlastně odpoutat od toho, že to líčení musí být od začátku krásné. Ono je to v podstatě jaká patlavá práce. Tak, jakoby prostě jste foukli do očí popel, prostě mělo by to být takové jako rozvolněné, velice příjemné. No a samozřejmě kouřové oči nemusí být jenom šedé, můžou být taky modré, tyrkysové, můžou být prostě
prostě růžové, záleží na vaší fantazii. My budeme mít několik barev paletek stínu, které určitě si oblíbíte. No já vám ukážu, že tady třeba krásně vypadají stíny, které jsou malinko do takové kovové smaragdové barvy. Vůbec se nebojím chytit to vlastně ten, nebo vlastně s tím stínem pracovat i prsty. Nemusí být pravidlem, že pracujete vždy štětci. Myslím si, že profesionální vizážisti dost často kombinují ty techniky. Jak vidíte, jestli oni vám to tady ano, tak jak vidíte, tak samozřejmě všechno je to o té technice toho roztírání. To je úplně vlastně to nejjednodušší nebo nejlepší na té práci. Samozřejmě čím kvalitnější produkt máte, tím je to jednodušší a příjemnější. Já jenom připomínám, že vlastně my jsme použili prozatím jenom dva produkty. Takže bych řekl, že vlastně kouřové oči je ta nejjednodušší varianta, i když spousta klientek s ní bojuje, protože si myslí, že potřebuje nějakou speciální technologii, ale musím říct, že opravdu kouřové oči jsou v podstatě jako taková velká rychlovka. No a protože jsme si vlastně zafixovali tu vrchní vrstvu na vrchním víčku, tak ještě stejně to provedeme vlastně na spodním. Kouřové oko nemůže zůstat jenom s tuškou, protože samozřejmě tím, že tuška je masná, tak se vlastně teplem vašeho těla roztápí, což je v pořádku. A pokud ale nechceme, aby to oko působilo opatlaně a bylo samozřejmě takové jako nečisté, tak vždycky je dobré zařadit tam i ty stíny. Já teda musím jako říct, že obdivuju Péťu, jak má tady otevřený oči, když je tady světlo, září to tou, a ještě se jí šťovrám v oku. To já bych teda nedal. A co byla ta praxe? To oko můžete zhodnotit, můžete si podívat, jak vypadá. Hned potom třeba jakoby na některých místech tu barvu trošku dodělá. Vidíte, že ty stíny jsou nádherně pigmentované. Ty tvářenky paní Kolářová vybrala opravdu hezký barvák. Jsou tam nejenom trendové, takové růžové, ale třeba například tady ta zemita nebo vlastně taková cihlová je velice efektní a v podstatě působí i jako bronzer. No a protože nejenom, že máme dlouhodržící rtěnky, ale máme taky rtěnky normálně klasické, tak můžeme si teďka pro změnu vyzkoušet
dbát ten make-up na tu pleť. Ale potřebujeme malinko zmatnit, aby jsme nebyli lesklí. Já si myslím, že teď jsem já zrovna lesklej. Ale pudrovat budeme modelku. No a na úplný závěr dáme zase řasenku, protože samozřejmě si nechceme znehodnotit tu krásnou černou barvu a tím, že budeme vlastně pudrovat to vykulpělo na těch řasách a tentokrát použijeme jinou. Použijeme takovou tu úzkou, která opravdu ty řasy krásně definuje. Thank you.